Ahoj přátelé, popopulujeme trochu v číslech. Znovu opakuju, že vlastně každé číslo má stále stejnou energii, ať už se to týká dne, osobního dne, měsíce, osobního měsíce, karmického roku, kalendářního roku, psychického čísla. Psychické číslo je vlastně den našeho narození. Všechno se sčítá. Pokud jste 17., psychické číslo je 8, pokud jste se narodili 12., bla, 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 vaše psychické číslo je 3 a tak dále. Další věc, číslo máme partnerské, číslo máme popisné, číslo pozemku, telefon, SPZka. Pokud se naučíte těch 9 čísel, respektive 10 s tou nulou, tak budete krásně dostávat na všechno odpovědi. Budete moct všechno perfektně identifikovat. Když to vezmeme z praktického hlediska, tak čísla jsou fakta. Astrologie je něco, co nám bylo dáno do vínku, nebo respektive my jsme se narodili. Sami jsme si vybrali, kdy, kde, komu. A čísla jsou fakta. Astrologie jsou fakta, pomůcka. Karty nám pomáhají komunikovat. Kyvadlo je naše prodloužená ruka, naše energie. Takže když někdo říká, že se bojí pracovat s kyvadlem, že je to ovlivní, no tak si řeknu, no tak si lžeš sám sobě. Jo, takže je důležitý, když chci něco vědět, když si přeju něco vědět, tak přeci to nebudu ovládat, prostě přeju si odpověď, tak to nebudu ovlivňovat. Jo, takže když někdo řekne takovouhle hloupost, jakože a co když to budu ovlivňovat, to řeknu, no tak nejsiš připravená si přijmout pravdu, nejsi připraven vidět pravdu, protože když tohle někdo řekne, tak prostě nalhává, tak si neustále v životě něco nalhává. Tak se zkuste i zamyslet nad tím, co vyjadřujete, jak mluvíte. Takže čísla mají stále stejnou energii. Čísla jsou fakta, je to něco, co k nám promlouvá, co dostáváme, co máme, jaké jsou naše plusy a mínusy. Takže pokud se někdo ptáte, a když mám takové životní číslo, a když je tohle číslo, a když je tady tolik čísel a tak dále. Je to jak v italštině, když řeknete jedno slovo, pak ho řeknete třikrát za sebou, tak se zesiluje ten účinek, jo? Takže prostě, když se někde objeví jednička, normál, nějaké poselství jedničky, jakmile se nám někde zesiluje jednička, pozor, vrať se zpátky na zem, jo? Přestaň přemýšlet, jsi připraven pro Boha, sestup na zem a přestaň vytvářet scénáře. A podobně, to samé se sedmičkou, s pětkou, s trojkou, nulou, prostě je to jedno. Takže jedno číslo je normál, dvě čísla, dobrý, tři, čtyři, pět, šest čísel, to už jsou takzvané extrémy. Ať už v čísle za sebou, v čísle, který často vidíte, v tyrolském kruhu vlastností, bez komentáře, v členské sekci toho bude více, budu se zaměřovat na jednotlivé póly, na jednotlivé strany, některá videa už tam jsou. Takže čísla mají stále stejnou energii, proto když jsem se snažila teď přidávat různé příspěvky, tak tam mluvím všeobecně, ať už je to den, osobnost, číslo v datu, číslo v součtu životního čísla, je to jedno. Prostě 10 čísel má stále stejný význam, ať už ho přiřadíte k člověku, k psovi, k partnerskému číslu, číslo bytu, číslo pozemku, je tam stále stejná energie. Tak. Teď se dostáváme k partnerským číslům. Partnerská čísla máme se všemi. S manželem, s manželkou, s milenkou, se psem, se sousedem, s učitelem, s dětma, s kamarádkou, s kýmkoliv. Jakmile sečtete dvě životní čísla, vaše a to, koho, na koho se ptáte, tak to výsledné číslo je partnerské číslo. I partnerské číslo vyjadřuje energii jakéhokoliv vztahu. Zase se psem, s kočkou, s babičkou, s dědečkem, s manželem, s milencem. Je to jedno. Takže když vy si sečtete vaše životní číslo, teď vám vyjde, já nevím, 38, lomeno 11, lomeno 2, takže tudíž jste dvojka, zde pracujeme s výsledným číslem, jinak všichni už víte, já děkuji za vaše otázky. Takže dvojka je vaše životní číslo, řekněme. Váš Pepa, váš kocour Bonifác je prostě pětka, takže 2 plus 5 rovná se 7. Tudíž sedmička je vaše partnerské číslo. A zase jsme u jádru pudla. Vy, když se naučíte, v tomto případě tedy 9 čísel, protože nulový vztah nemůže být, protože víme z matiky, že když se něco sčítá k nule, tak když přičítáme nic, tak máme stále jeden ten samý počet, že? Takže
partnerské číslo z Bony, vy a kocour máte sedmičku, tudíž už sedmička, duchovní číslo, číslo transformace, tudíž ten kocourek tady není jen tak ve vašem životě, určitě už ve vašem životě byl, máte, já vím, že pro někoho je to jako UFO, ale sedmička jsou vztahy i devítky, které se velmi často intenzivně opakovaly v minulých životech, nebo co se týče zvířátek, může tam být i šistá ring. Inkarnace. Zase, kdo na to věříte, kdo nevěříte, je to vaše věc. A už jenom to si říkám, s kocourem mám sedmičkový vztah, tak řeknu kocourku, ty už si jednou v mém životě byl, nebo několikrát v minulých životech. A v tu chvíli máte spolu krásný duchovní vztah, prostě vztah, který mu třeba nikdo jiný nebude rozumět, ale vy budete vědět, jo, tebe jsem si kocoure našla a kocour řekne, jo, takovouhle pandu jsem chtěl vždycky mít. Jo, takže, nebo když si sečtete, já nevím, s kamarádkou pětkový vztah, budete mít prostě vy dvojku, ona trojku, to, což zrovna není úplně kombinace, ale dobře, pětkový vztah s kamarádkou, tak prostě budete vědět, že s kamarádkou se nebudete nějakým způsobem svazovat, nebo neměli byste, hlavně teda ta dvojka, pozor, jo, trojka ta to má v cajku, ta prostě jako, život je dolce vita, ale pětkový vztah potřebuje svobodu, takže pokud máte s kamarádkou pětkový vztah, měl by to být vztah, kdy se neomezujete, není tam žádná pravidelnost, bude se vám dobře spolu cestovat, ale zase pětka, tím, že má ráda nějaké zázemí, ale zároveň svobodu, tak třeba s tou kamarádkou nebudete moc cestovat, protože vy dvojka radši budete doma s rodinou, trojka kamarádka si bude cestovat, ale budete se každý měsíc scházet, protože se máte rádi, jste opravdu prostě soulmate, jste prostě zpřízněné dušičky, máte se rádi, takže každý měsíc sejdete, strávíte spolu celý den nebo celý víkend, budete si vyprávět, jak vy doma kuchtíte, staráte se o rodinku a ona, wow, jaký má úžasný život, skrze zase nějaký cesty nebo já nevím, tvoření, ale prostě bude vám spolu krásně a to je pětkový vztah, jo? Pokud máte pětkový vztah s partnerem, s partnerkou, tak tam pozor, pětkový vztah je o svobodě, ale zároveň i o domovu. Takže pokud v pětkovém vztahu máte oba dva práci, kdy jste kreativní, prostě nemáte tam nějakou pravidelnost, tak se v pětkovém vztahu bude velmi krásně žít v nějakém domečku nebo v nějakém zázemí a v pravidlech domova. Ale pokud máte pětkový vztah a teď jeden z vás máte nějakou kreativní práci nebo ani třeba ne kreativní, ale děláte na směny, tudíž budete mít rádi ten domov, jo? Ale pokud v pětkovém vztahu třeba budete mít, já nevím, trojku človíčka a ten bude dělat pana účetního, prostě pravidla, disciplína, tak ten se domů nebude chtít vracet do nějakého rituálu, který máte od pondělí do neděle, kdepak. Tam by to velmi intenzivně stroskotalo, jo? Takže tak jako člověk životní pětka musí mít svobodu, musí mít nějaké pravidlo, nějaké zázemí a zbytek života musí mít v tom, prostě každý den bude jiný, nebo spontánní, nebo každý víkend bude jiný, tak? Jo, tak jinak by pětka zemřela. Tak takovýhle potřebuje být pětkový vztah, musíte se sladit na to, aby ta pětka pořád mohla dýchat, jo? Ale zase záleží na znamení lidí, záleží na práci obou partnerů a tak dále. Jo, takže jedničkový vztah, samostatnost, disciplína. V jedničkovém vztahu buď lidi stejně musí spolu jít, anebo se umět spolu stejně zastavit, protože jakmile se nesehrají na energii, nedělá to dobrotu. Dvojkový vztahy. Dvojka, co bych řekl, wow, láska. Jo. Ale teď jde o to, co si nesete z minulých životů, z rodiny, z předchozích vztahů, to je jedno. Dvojkový vztah je krásný, ano, je tam láska, je tam souznění, bereme to na partnerství, na přátelství, taktéž. Ale pozor na to, dvojka pořád, všechno má svůj plus i mínus, všecko má svůj plus i mínus, všechno je v rovnováze, světlo, tma, válka, mír. Tak dvojkový vztah potřebuje milovat, potřebuje být milován. Ale jakmile si dvojka začne něco přivlastňovat a bude to takhle, že já ti mám rád a bude toho druhého, ať už v přátelství, nebo v partnerství, nebo v práci, jakože uplácet a přehlcovat tou lásku a já ti pomůžu a já to udělám a já to zařídím, když já to dělám pro tebe a blablabla.
tak se ten druhý takhle bude stahovat, protože vemte si sami, že by někdo vás takhle úplně jako přes vás hodil tu deku růžovou a teď jako já ti mám ale rád, jo, tak budete utíkat. Aspoň teda normální svéprávný člověk by tohle nechtěl, jo, jako podsamcať, láska je krásná, rozmazlování taky, ale pokud by mě někdo jako by svazoval nějakou péčí extrémní, tak já bych utekla, jo, já jsem přesně ten člověk, řeknu, ale děkuju, tohle ne. Takže zaměřit se na to, jestli v tom dvojkovém stavu neděláte moc, protože pak se stane, že přesně ten partner, partnerka, to dítě, partnerské vztahy máme i s dětmi, tak budou od vás utíkat. Buď zleniví a budou se na to zvykat, jo, protože vy všechno děláte, staráte, pečujete, milujete, bla, bla, bla. Tak ten člověk buď před vámi uteče, přestane se s váma bavit, anebo tak totálně zleniví, že vy pak prostě řeknete, a on mi s ničím nepomůže. Proč? Jste 20 let, jo, tam za němu utírala prdelku, jo. Takže pořád je potřeba přemýšlet, jaké to partnerské číslo s kým máte, s kýmkoliv, s ředitelem, s kolegyní, s kýmkoliv. Sečtěte si ty životní čísla, vyjde vám vždycky jedno číslo. A každé to číslo nese nějakou energii. Já jsem každý den teď sdílela na Instagramu, na YouTube je úplně všechno, v těch shortech, nebo v Reelsech, na Instagramu a vždycky jsem se tam snažila dát komentář všeobecně o všech číslech od jedničky do devítky. Tak si to znovu projděte, přečtěte, nebo si vygooglete informace o číslech, vy si z toho vemte, co vám je blízký. Každý jsme originál, každému se líbí něco jiného, pro každého je odpověď prostě v něčem jiným. Takže to, co já vám říkám, je moje zkušenost, moje informace, leta praxe odříkání, jak se říká ze srandy, tak to je, tak to cítím. Zase, když jsem dělala výklady nebo když dělám konzultace s mými kurzisty nebo s přáteli, tak tam to prostě víceméně sedí jak prdel na hrnec. Takže zaměřte se na partnerská čísla. Vždycky vám vyjde něco od jedničky do devítky. Tak, teď jenom malá informace pro ty z vás, kteří se neustále ptáte, nebo ne neustále, pořád přichází dotazy, mistrovská čísla. Mně se z toho ježí chlupy. Mistrovská čísla. Nevím, kdo to vymyslel, nevím, proč to tak je, ale prostě ego je mocné. Ano, čísla jsou krásná, ale opět opakuji, čím více čísel jednoho typu, tím buď ano, větší dar, anebo větší peklo. Takže pokud mi někdo řekne, ale já mám 33, já mám mistrovský číslo, tak si už, já už si v duchu něco řeknu, tak řeknu, no vám, dobře vám tak. Jo, ale pak přijde někdo, Jani, já mám 6 životní číslo a teď bych to chtěla nějak rozpitvat, takže se podívám na celé datum, podívám se na znamení, teď řeknu, wow, to by vyšlo 33, ale předtím lomeno 6. A úplně ten človíček je prostě místo, aby byl jakoby pyšný, on je jako, i vám 6, tudíž rodina, matka, učitelka, teď to beru v dobrým. A já řeknu, ale ty máš předtím 33, takže ty máš být, já nevím, třeba ředitel školy, máš být člověk, který něco napíše a předá zkušenosti ostatním, nebo budeš skvělá máma, skvělá tchýně, skvělá babička, protože ty trojky, trojka je symbol skrze tarot, císařovna, komunikace, život, kreativita, takže ta trojka, zase pokud jsem optimista, tak ty trojky zesilují a zpříjemňují energii té šestky, jo, protože vždycky máme výsledné číslo, takže prosím, kdo si hrajete, nebo kdo si hraje na to, já mám ale 11, já mám 22, já, no, tak si ji nechte, jo, a všimněte si, nebo ještě další věc, jsem si vzpomněla, protože teď hodně lidí psalo, já mám jen 38, tudíž 3 plus 8 je 11 a teda výsledně dvojka, nebo řekne, já mám dvojku a teď přesně pod tím se skryla úžasná bytost, která má svoje, ne školku, ale jakoby centrum pro děti, vzdělávací centrum prostě pro děti a teď přesně tam vyšla to 38/11/2 a pod tou dvojkou, ona říká, já mám právě dvojku a tak jestli je to správný, jestli dělám, co mám a já, bože, kdo jiný by měl tohle dělat než ty. Protože 38, jo, když jsme sečetli datum té dámy, tak trojka, život, komunikace, tvořivost, osmička, vydělávat na tom, co umím, jedenáctka, vyšší vědomí a vzdělávání a předávat zkušenosti těm dětem, tomu, co ona vytvořila. A ta dvojka, to je prostě symbol terapeuta, učitele, vychovatele, někoho, kdo prostě miluje, pomáhá, vytváří prostě něco. Takže tomu říkám s pokorou přijaté pro někoho mistrovské číslo 11, ale ten človíček, ta bytost prostě říká, já mám dvojku a chtěla bych vědět, jestli, a já říkám, wow, ty buď pyšná na to krásné životní číslo 38/11/2, jo, protože každé to číslo má nějaké spojitosti.
pak si všimněte, nebo kdo pracujete s čísly, nebo kdo začínáte, nebo kdo se setkáváte s takovými lidmi, tak většinou kdo pak jako na vás jako úplně zaútočí, ale já mám tohle mistrovské číslo, tak většinou to je nějaký prostě človíček zapšklej, který ne, že by nic nedokázal pro lidstvo, to není potřeba, ale on nedokázal nic pro sebe a sedí si tam prostě v tom svém zaprděném životě někdo u toho počítače a jenom prostě si něco přečet a myslí si, že má mistrovské číslo, ale přitom jakoby se nepohnul, nedělá nic. Není ničím prostě výjimečný, jo, ano, je to originál, je, svým způsobem, jo, takže, ale zase, s kým se budete setkávat, jo, zase, to je ze života, to není nic nového. A pak právě mě mile překvapí, když někdo řekne, Janě, já mám 4, a ty řeknu, hele, 22/4, tak si řeknu, hele, wow, tak ty máš dar opravdu být ne třeba mluvčí, ale budeš třeba vůdčí osobnost nějaké společnosti, nebo budeš někdo výjimečný, kdo třeba nebude třeba vynikat ve společnosti, ale bude něco vymyslí, něco najde nějakou terapii. Prostě ta 22 je tam láska, pomoc, mír, mírová jednání, diplomat, nějaký prostě lobista v tom dobrém slova smyslu. Tak přesně tomu člověku řeknu, wow, ty dvě dvojky kor v téhle době jsou pro lidstvo neuvěřitelně důležitý. A to výsledné číslo 4, už zase jenom, když jsme u tarotu, tak je tam císař. Tak řeknu, hele, 2 a císař. Tak já řeknu, ty velice krásně, diplomaticky, s láskou, budeš těm lidem velet, já to tak klidně řeknu. Budeš prostě něco umět, něco se píšeš, dáš něčemu nějakou formu, protože ta 4, rovnováha, císař. Ale pozor na to, většinou, když ta bytost, ať už je to dítě nebo dospělák, se narodí s tou 22/4, tak je tam taková ta hodná, taková ta vztahovačnost. To je to mínus, jo, přecitlivilost, zase 2, extrémní přecitlivilost, extrémní lítost, extrémní strach z toho, co přichází zvenčí. A nebo je tam naopak extrémní žárlivost, extrémní prostě podceňování, vztahovačnost, jo, takže zase zesílení více čísel, ať už tam jsou 2 skrze životní číslo nebo čísla, která vidíte, tak buď je to ano, wow, let do nebe, anebo je to cesta do pekla. Takže když, než se začnete radovat nebo být pyšný, nebo vaše ego, ha, jo, řekne, já mám ale mistrovský číslo, tak se zamyslete nad tím, jestli je to pro vás to dobré nebo ne. Takže mistrovská čísla, říkáte to, říkejte si to, prostě pro mě je životní číslo vždycky ten výsledek. 44 je 8, 33 je 6, 22 4. Buď předtím ještě něco následuje, nebo ne. Jo, takže každé životní číslo má několik osobností, mistrovská čísla, nechám to na vás. Jediný, co používám, co je, a nejsem sama, je mistrovská vibrace. Dospělosti nebo 9letá vibrace nebo mistrovská vibrace, plnění karmy a dospělosti, je to jedno, jak tomu kdo říká, tak tam vlastně vychází 11 a je to vlastně součet čísel, když se počítá 3. a 4. vibrace, plnění karmy a dospělosti, ale kurzisti vědí, členské sekci je to jasné, tam to všichni už najdou, to povídání o výpočtu. Takže hrajte si s čísly, počítejte, jo, spočítejte si životní čísla, s kým vás to zajímá, jaké tam jsou přednosti, o těch číslech je všude psáno, já budu postupně přispívat, když bude čas, protože některé dny prostě masíru, některé dny mám další jiné aktivity, takže sednout si a něco nahrát je pro mě taky někdy náročný. Takže partnerská čísla jsou jasná, mistrovská čísla, přeberte si to, jak chcete, ale opravdu já mám ty lepší zkušenosti s tím, když někdo řekne, já mám výsledný číslo, já řeknu, ale ty buď pyšná i na tu 22, ty buď pyšná na tu 11, jo, buď pyšná na tu 33, protože, jo, protože ty lidi s pokorou přijali to výsledné číslo a teď je zajímají to další. A v tu chvíli ten člověk jako wow, a už tam není to ego, ale je tam takový to sebeocenění a s tím by se mělo pracovat. Tak, to je asi všechno pro dnešek, já si pak připravím zase další rozpočítání, vybereme náhodně 2 data, podíváme se zase, jak by třeba případně lidi k sobě ladili a podíváme se detailně pro zopakování, jak si vypočítat osobní den. Byť už jsem to zmiňovala, tak si to ale zopakujeme, protože spousta z vás ještě stále v tom trošičku tápe, ale nevadí, opakování je matka moudrosti. Čau, čau.